Obraz milého. Užijte, malíři, mne chvíli ve svůj čas. Malovati, hleďte, oč mé srdce vás žádá. Prosím, ach malujte, malíři světa mý. Malíři živomalb, malíři kráse oddaní. Bez pochyb hleďte malovači tu krásu, jež v srdce zarytá k nejdražším zraje kresbám. Ani ta múza však nejmocnějšího umění a tvořivosti vší nevypoví vše vám. Odpusťte malíři, troufalost ženy. A očím zkuste jen zrak svůj odepříti. A s láskou v dlaních svých, jež chovám k němu v cítěních, malujte, malíři, bez uzardění. Jen srdcem hleďte zřít obrysy pocitu. A patřte mezi ně, jak čtenář zná číst mezi řádky. Pak obraz vyvěste. Na vrchol skály lásky. A já s vší něžností s ním a pro ně budu žít.